Ahoj, já jsem Tereza, content designer a Canva coach a v tomhle videu tě naučím jednoduchý trik na pop-up zvuk, který můžeš přidat do videa. Vypadá to asi takhle. Tak jdem na to. Nejdřív si urči, jestli chceš video na šířku nebo na vejšku pro mobilní verzi. Pojďme zkusit dát tady nejdřív klasickou. Je to vlastně úplně jedno, ten princip vlastně toho pracování s tím videem, s tím editorem jako takovým je úplně stejný. Nejdřív si vybereme nějaký video, buď si můžeš nahrát video, který máš vlastně nahraný ve svých uploads, nebo použít jakýkoliv video vlastně tady třeba z videotéky, a nebo ten Deadpool byl klasický GIF. Pojďme si tam dát třeba hned tady štěňátko roztomilý, který když dáte vlastně pravým tlačítkem nebo kliknete, tak si ho nastavíme jako pozadí. Tak a máme ho na celý vlastně té ploše jako takový. Budeme pracovat v zásadě s dvouma důležitýma věcma, a to s tím kurzorem, kterým si vlastně určíme, kde bude potom ten zvuk a kde bude třeba zrovna ten pop-up toho subscribe, dejme tomu. Nejdůležitější věcí v Canvě je umět vyhledávat podle klíčových slov. Tam prostě 90% z toho vždycky je to o tom klíčovém slovu, jak ho napíšete, jak vyhledáte, co se vám ukáže. Když si jdete tady na 3 tečky dolů, pokud nemáte už na liště, tak tady najdeme audio. Tak a my pro ten pop-up jako takovej hledáme šampaň kork. Já už ho mám tady nalezený, ale klidně si ho napíšem ještě znova. Tak. A máme tady různý varianty toho korku jako takovýho. Když kliknu vlastně na to audio, tak přesně tam, kde mám vlastně já nastavený ten kurzor, tak tam mi vlastně ta zvuková stopa zůstane. Je tam. Můžeme zkusit jedničku. Tak, můžeme tam dát ještě třeba tenhle. OK, když na něj kliknu, tak ho jednoduše zase smažu. A tenhle ten poslední. Tak, ten je docela fajn, ten se mi líbí. Tak, můžeme ho tam klidně nechat, můžeme ho smazat, můžeme ho posunout, kam se nám bude chtít. Když ho nechám takhle, tak přesně v tomhle místě potom chci, aby mi vlastně vyskočil ten pop-up nějakého toho upozornění, jako třeba zrovna toho subscribe. Takže si najdeme v elementech subscribe a já chci nějaký, aby byl animovaný. Je jich tady zase spoustu. Poradím jeden trik, když dáte vlastně tady vpravo nastavení toho daného klíčového slova a tady si můžete vybírat podle barev, podle toho, jestli je to free nebo pro verze, a já chci vlastně tady, já chci animovaný. Dám apply filter a vyskočil mi tam tenhle ten. Tak, ten já potřebuju. Samozřejmě nemusí být takovejhle animovaný. Já si vlastně z toho statického, když to změním, tak si z něj ten animovaný udělám. Jednoduše vložím, označím a dám tady animaci. Animace vlastně buď té fotky, nebo animace vlastně toho daného prvku. Tak a já si dám třeba tenhle, nebo chceme vlastně ten pop. Tak. Trošku si ho zmenším. Třeba takhle, to je jedno. A když na něj kliknu ještě jednou, tak potom vlastně tam naskočí. Tak, a teď důležitá věc, vlastně já mám tady k tomu ještě ten zvuk. Co potřebuju? V tomhle místě, když kliknu pravým, ještě jednou, pojď, tak, dám split image, to znamená, že tady na začátku já ho nepotřebuju a vlastně v tomhle rozděleném místě mi tam skočí ten zvuk a naskočí mi tam vlastně ten prvek jako takový, když to pustím a je tam. Jo, ještě jednou
Vrátím to zpátky, tak. Zase použiju ten kurzor, tam, kde mám ten zvuk, aby mi vlastně v tom místě tam naskočil vlastně i ten, to upozornění, jaký tam chci mít. Rozdělím to, v té první části to smažu a když to pustím, a je tam. Jednoduchý. A pak už si s tím vlastně vyhrajete. Tady možná si můžu říct, že to je zbytečně moc dlouhý, tak to trošku zkrátím, aby to bylo rychlejší. Tím pádem nesmím zapomenout na to, že potřebuju posunout i ten. Tak. No. Nevadí, dáme si ho tam klidně znova v rámci tréninku. Chci ho mít tady na začátku, takže ještě jednou, ať si to zopakujem. Když zjedete tady dolů na ty 3 tečky a už ho máte vlastně přidaný, tak on se vám neukáže tady na té liště, v tom výběru teda, ale někde vlastně musím hledat na té liště a mám ho tam. Tak. A ještě jednou si to ukážem. A je tam. Tak já doufám, že se vám tutoriál líbil, budu ráda za like nebo subscribe jako takovej. Můžete mě sledovat i na Instagramu, kde mě najdete jak jinak než canvaninja.cz a i na TikToku. Klidně mi napište komentář, jestli chcete naučit další tutoriál, tak budu ráda za tipy a já vám ho natočím. Mějte se hezky, ahoj!